vodu mám rád, s balónem si rozumím, pěkný kocovary mám taky rád. Takže 10. 11. července v Řicmanicích oficiální mistrovství České republiky ve vodním fotbalku. Všechny vás tam zvu, bude to pecka. Veškeré informace najdete kde? Na Facebooku. Jménem pořadatelů děkujeme všem sponzorům a partnerům akce. Bez nich by to nešlo. Tak sportu zdar a vodnímu fotbálku zvlášť.